Já jsem to říkal, že jsme to hodně začínali čistit. Po těch dvou dnech jsem měl se všechno. Thank you.
Doing. Comunque chi c'è dovuto? Ale bože! Nejde zkazit přece.
Thank you.
dělám, ale dokud je to stejně lakstů.
Thank you.
Filipe, ty vole, ale ty jsi pasivní, pinkneš mu zpátky pink. Ježišmarja! Proč ty vole? To se mu teďka úplně tu vole vrace. Thank you.
Na stůl, ty vole, ty stůle tady nejde. Dobře, o. Na co? Ne, on už za to mojí dvou. A to bylo špatný, všechno bude mít tohle. Yeah.
Já to musím, vole, přejít tady to, ty vole. Ach jo? To je trapný, to pěkný. První top 5 se nechle. Další balon zdarma.
To je fakt parný, ale... Thank you.
Ježišmaria, to je klíč tohle.
Co dělám, ty vole, na blbosti. Tak jo.
chtějí, ty vole. Jsi úplný debil. To je vlastně. Dobrej se, víš. Pojď. Ty nedáš bod, vole, jenom když jsi mečoval takhle nad stolem do prdele. Když to mám myslet. Jo. Thank you.
kolik je marný, ty vole. Já jsem na fakt byl úplně mrdlej pohyb, ty vole. Já dělám největší pohyby, když se takhle poslím do týdne. Fakt trpím, ty vole, ale
Ne! Prdele, ne prodeš se nisam zapas u dva pa. Zatim ne prodeš.
Filipe! Thank you.
Thank you.
zlomé. Thank you.
Thank you.
Vždycky to skočí úplně na pytle. Já jsem chtěl říct, já jsem si dal ruku odsud. Já jsem připosadil. Hezký chvilka. Úplně ztracený jsem. Hezky, rázně.